Trošičku mě mrzí, že ta arena je až takhle moc propagovaná ze strany BSG, že vlastně my nemůžeme přidat Battle Pass do Tarkovu, protože lidi by byli zase nasraný. Čau, já tě tady vítám u dalšího videa. Dneska máme nějaký novinky ohledně Escape from Tarkov a i samotné arény. Teďka bude střih. Takže, jak už jsem vám naznačil a řekl, vyšla nám nějaká roadmapa. Každopádně, než se vrhneme na tu roadmapu, tak vám musím něco sdělit ohledně arény. Jsou to důležité informace, které byste měli vědět, i přesto, že arenu nehrajete, tak je dobrý mít nějaký povědomí o tom, co se kde děje. Takže, do launcheru pro tento víkend, jo, máme FTO Arena a je zcela zdarma. To znamená, že od včerejška, protože video bude stříhaný dnes, takže od včerejška, od pátka až do neděle můžete bez jakýchkoliv finančních prostředků, pokud nevlastníte arénu, si ji bezplatně zahrát. Je zde ikonka free víkendu, takže můžete si zahrát arénu. Pro všechny, co vlastníte hru Tarkov, hrajete ji, ani nemusíte hrát, to je jedno. Doporučuji, vyzkoušejte si arénu, vyzkoušejte si všechny herní módy, které to tam nabízí a hlavně si vyzkoušejte refa, protože ref je neskutečný boost pro Escape from Tarkov a myslím si, že každý člověk, co hraje Tarkov, tak měl by v podstatě hrát i tu arénu, protože mu to neskutečně pomůže a ulehčí život v Tarkovu. Mám ještě jedno takový samostatný video, teď jako dneska nevyšlo, ani včera nevyšlo, ani nějakou vyjde, nebojte. Ohledně toho, abyste si dokázali představit, jak moc velký boost to je. Každopádně doporučuji, je free weekend, můžete si to zahrát, pokud nevlastníte arenu, můžete si to zahrát až do 23. Takže až do pondělka, ok? Takže užívejte bezplatně hru. Co ještě bylo přidáno do arény, když už jsme u samotné arény? Do samotné arény nám také bylo přidaná samotná střelnice. Do střelnice se dostanete tak, že vlastně dáte si zde presety, vyberete si preset, dáte si edit a při editu jakýhokoliv presetu, co si tam zrovna děláte, tak tady nahoře máte možnost shooting range. Nahrávání je celkem rychlé. Ve shooting range, jak sami můžete vidět, můžete si zkoumat, trefovat, střílet a tak dále, stejně tak jako máte v Tarkovu, můžete si zapnout nějaký pohyblivý cíl a můžete si aimit a tak dále a tak dále. Tak a teďka už je na čase vrátit se k samotné roadmapě, to je to, co by nás mělo nejvíce zajímat a je to roadmapa Rodilila. Je to roadmapa pro tento rok, takže do konce tohoto roku máme takovouto roadmapu. Takže i jak zde sami můžete vidět, máme toho docela dost na programu. Každopádně ze začátku nás budou čekat nějaký arena peče, to znamená bude nová lokace, bude nový herní mod, nějaký technický vylepšení, gameplay adjustments, nevím, jak bych to přesně přeložil, ok, keyhole improvements, to znamená quality of life jakoby v životě, to znamená lepší přesun, já nevím, z něčeho do něčeho, lepší jakoby pohyb jakoby v té lobby a tak dále, prostě to jsou takové jakoby technické věci v té hře. Stejně jako v Tarkovu máte třeba, já nevím, přesunutí předmětů tam a tam. Je to prostě zjednodušení, jako ulehčení života, jo? A nový HE granát, jo? Nový vybuchující granát. Což je samozřejmě dobře, protože granát, který máme v aréně, tak je samozřejmě převzatý z Tarkovu. A vzhledem k tomu, že v aréně můžete házet vlastně přes nebesa, a dokážete si jakoby přesně vypočítat, nebo říct si, kam to má dopadnout, tak většinou dokážete zabít takhle lidi už jakoby když vybíhají ze spavnu a nebo když kempí na nějaký pozici, tak to dokážete přesto přímo takhle hodit, jo, takže by to chtělo nějaký pomalejší granát, který pomaleji vybuchne nebo tak něco. Co se týče nového herního módu, tak nevíme přesně, o co by se mělo jednat, ale když si zapneme hru, tak zde máte vypsaný herní módy, jo, to jsou v unranked režimu. A zde máte Overrun, Unavable. O tom už se bavili, myslím, že to bylo na Gamescomu, nechci vám kecat. O tom už se bavilo, bude to nový herní mod a mělo by to fungovat tak, že vlastně budete hrát s kamarády proti jakoby NPCčkům, to znamená budou tam třeba bossové běhat a tak dále, budete muset jakoby chodit různými lokacemi a plnit úkoly a tak dále, abyste se posunuli na další lokaci. V podstatě bych to přirovnal trošičku, aspoň já teda za sebe si myslím, jestli si pamatujete někdo starý dobrý Left 4 Dead 2, nebo i klidně jedničky, to je jedno. Jo, takže jestli si pamatujete Left 4 Dead 2,
Tak v podstatě na vás se valily nějaký hordy, vy jste chodili lokacema, plnili jste úkoly, až jste došli nakonec, tak vlastně se to splnili. A museli byste v tom týmu kooperovat k tomu, abyste to všechno zvládli. Jo, tak samozřejmě tady nejsou zombíci, bude to vypadat trošku jinak, budete plnit trošku jiný úkoly a tak dále, budete muset třeba nějakou lokaci dobít, nějakou třeba jenom proběhnout a tak dále. Ale myslím si, že ten styl tady více mě bude, aby to vlastně zaujalo i lidi, co mají rádi jenom kooperaci a rádi si prostě jenom zastřelí proti NPCčkům a ne proti hráčům. OK, to je můj opinion. Pokud to bude něco jiného, tak se vám dopředu omlouvám, je to jenom moje myšlenka a takhle nějak to podle mě bylo i zobrazeno na Gamescomu, když se o tom bavili. OK, já ještě zkusím najít tu lokaci, já mám totiž dojem, že oni ji někam dali. Nenajdu to, OK, jebeme na to, kámo. Tak, jako další patch zase do arény, měla by tady být synchronizace Escape from Tarkov s arenou, což ale momentálně probíhá úplně bez problémů, akorát na pár dní to vypli, protože hledali nějaký problém a teďka by to normálně mělo fungovat. Nevím, co se tím přesně myslí, nejspíš asi nějaký vylepšení toho, že to třeba úplně ne všem fungovalo tak, jak by mělo. Mně už to teďka momentálně funguje, je to spárovaný, takže by to mělo být bez problémů, ale může se třeba stát, že to ještě u někoho přetrvává tento problém. A nejde to jakoby úplně skvěle se synchronizovat, OK? A jako nejbližší důležitý patch do Escape from Tarkov, tak se blíží Unity 2022. Bylo řečeno několikrát, že by to nemělo nějakým způsobem ovlivnit hru, jo. Nemělo by to být nějakoby optimalizovanější, lepší a tak dále. Mělo by to hlavně pomoci vývojářům k tomu, že budou moci rychleji tvořit a kvalitněji tvořit vlastně pro Tarkov další a další věci do té hry. Jo, tohle to bylo tak řečeno. Každopádně si myslím, že nám to, myslím si teda, že nám to pomůže, jo. Možná ne přímo v den toho peče, ale do budoucna nám jako spotřebitelům, jako hráčům nám to určitě asi pomůže. Jo, minimálně si myslím, že nějaký malinký navýšení optimalizace by to mělo prostě pomoci. Tak, pak zde máme 0.15.5, to je mid-vibe patch. Se tomu říká, protože to je půlka, jo, vždycky máte celý čísla, tohle je půlka, takže mid-vibe patch. A do tohohle mid-vibe patche bude integrace, ještě jsem zapomněl, tady k tomu Unity 22 mělo by to vyjít na nejspíše konec října, tenhle ten patch, OK, tenhle ten patch by měl vyjít konec října a hned následně na to by mělo vyjít tady ten patch. A tenhle ten patch je docela dost zajímavý, je to mid-vibe patch, to znamená, že vždycky v mid-vibe patchi přichází nějaký malinký improvementy, něco dopřidávají a tak dále, jakože úplně všechno nevyřívají hnedka na začátku, aby vlastně ty lidi měli furt možnost hrát, aby je to bavilo a tak dále. A tady to je docela zajímavý, stage hideout interaction while matching. To znamená, že po dobu vyhledávání zápasu budete moci se přehrabovat ve stežce, případně v hideoutu dělat nějaký věci, ať už jakoby třeba vytvářet nějaký součástky, komponenty a tak dále, tak budete mít tuhle tu možnost. Jsem sám zvědavý, jak to bude implementovaný, jak to bude fungovat, protože myslím si, že tady to je dost důležitý pro všechny nás, co čekáme a koukáme jenom na obrazovku, kde je vlastně se odpočítává nějakých zhruba 5 minut, jo, na raid, nebo 4 minutky. Takže tohle to je úplně super, že mezi tím si můžete i uklízet třeba tu stežku a tak dále. Nejsem si úplně jistý, jestli bude třeba i nakupovat, jo, třeba na flea marketu, to by nebylo vůbec špatný, anebo případně i u obchodníků, ale minimálně podle mě ty obchodníci by mohli aspoň tak jít a bylo by to prostě za mě úplně fajn. Tak, další je tady abilita k uzamčení věcí ve stežce. To znamená, že jak máte vlastně třeba autosort, tak si dokážete nějaký ten předmět třeba locknout přímo na tom místečku, aby se vám jakoby nestaknul někam nahoru, ale prostě zůstane tam přesně, kde ho chcete mít locklej. Takhle to chápu já, takže takhle si myslím, že by to i mohlo být. Jako další tady je expanze na nové mechaniky přidány v 0.15 patchi. Mělo by tohleto být to, že vlastně už budete moci se opřít o zeď, jo, udělat vlastně takovouhle věc, že vlastně se budete moct o něco zapřít a tak dále, o nějakou překážku, zeď, ať už je to cokoliv, a spoza tý zdi vlastně střívat. Tohle to by mělo být ono. Pokud to bude něco jiného, necháme se samozřejmě překvapit, ale myslím si, že tohle to by mělo být přímo ono, protože tohle to bylo slibovaný vlastně v tom patchi, který vycházel a není to tam. Jo, takže tohle to by mělo být přímo ono. Pak technický vylepšení, to je jasný, lepší zvuky, to je jasný, to máme každý patch, čete, jo. To máme normálně každý patch, takže pohodka. A samozřejmě se nám tady bude blížit podzim, takže budete mít podzimní počasí ve hře. Pak bude další věc, vylepšená AIčko. Mně už tak připadají vylepšený až moc, ale... No proč ne?
Game Client Performance, to znamená, že vlastně launcher z všech tady to vlastně spouštíte tu hru, tak bude mít optimalizaci. Nebo já nevím, co to je performance, jakože zlepšení optimalizace prostě. Jo, bude mít zlepšení optimalizace. A weapon content, to znamená, že by měly být přidaný nějaký ještě zbraně. Na to jsem taky zvědavý. Jo, co přesně za zbraně by to mělo být. A in-game events. In-game events, tím se bude nejspíše myslet to, že přidají vlastně, jak jste vždycky zvyklí, ke konci vipu jsou vlastně jakoby in-game eventy, tak tohle by mělo být na podobný bázi, jo, na podobný jakoby způsob. Ale vzhledem k tomu, že in-game events vychází tady vlastně na nějaký ten říjen, jo, nebo konce října, tak bude to Halloween event. Jo, počítejte s nějakým zase Halloween eventem. A myslím si, že teoreticky by mohli už implementovat i to, že pokud splníte nějaký ten Halloween event, tak byste mohli dostat třeba nějaký kostýmek zdarma do hry. Jo, a to vám slibovat nechci samozřejmě, ale myslím si, že už by to mohlo být tady to implementovaný. Jo, minimálně prostě tady to bude prostě Halloween event, s tím počítejte. Jako další patch nás čeká pak do arény, zase quality of life vylepšení. Budou zde dělat kalibraci rankovýho systému, technický specifika a přidaný molotov koktejl. Ty vole, tady je ta mapa. Do prdele, teď jsem našel. Bemo, to tam dej, tohle je ten prison. Tohle je ten prison, to by mělo být podle mě v té aréně. Hej, tohle je ten prison. OK? To je jedno. Já jsem věděl, že jsem to někde viděl. A jak už jsme si říkali v minulých videích, tak molotov koktejl vypadá nějako takto. Nejhorší kvalita, já vím, bohužel je to z Twitteru. Takže takhle nějakým stem by měl být implementovaný molotov koktejl. Do Tarkovu jsem si myslel, že to přijde, zatím nic nepřišlo. Nevím, jestli to budou přidávat i pak s nějakým dalším patchem. Myslím si, že by to tam mělo přijít, ale určitě to nejdříve přijde do arény. Jo, protože ten molotov bude dost důležitý k tomu, aby se dobývalo. Zároveň by tam měli přidat nějaký podle mě trošku vylepšenější smouky a házet se smouky, aby se zase dalo třeba nějakým stylem buď bránit ta daná lokace, nebo případně proběhnout tou danou lokací pomocí vlastně smouku jako takovýho. Protože zatím smouky, které tam jsou, tak jsou takový prostě, že všechno to všechno vidíte, jo. Nevím, no. Já bych to jinak. Pak následně zase bude arena, další patch, a tam už bude přicházet Battle Pass systém. Na to jsem zvědavej, protože je to velice zajímavá věc. Ranked Season System bude vlastně rozdělený rank systém na sezony, takže každou sezonu budete moct expit ranky. Taky příjemné, je to ve spoustě hrách, proč ne. Zase Quality of Life Improvements a nová lokace. Takže bude, jo, tam to do toho cpou ty nový lokace jak svině. Když už jsme tady u tohohle, jo, ať už jsem vám říkal o tom, že vlastně máte třeba free weekend v aréně, ať už se tady teďka bavíme o tom Battle Passu, ať už se tady bavíme vlastně o čemkoliv ohledně té arény, ať už se bavíme celkově i o tom, že vlastně arena je velký boost, jo, když hrajete arénu, tak je to velký boost vlastně do Tarkovu, pak jakoby celkově je to zrychlenější, ten progres váš v Tarkovu, tak trošičku mě mrzí, že ta arena je až takhle moc propagovaná ze strany BSG. Jo, přece jenom máme tady hru, jo, Tarkov, nějakých 8-9 let, dejme tomu, jo, třeba 8 let. A já jsem jako neviděl, že by byl nějaký free weekend u Tarkovu. Přitom si myslím, že dost lidí by se to rádo zahrálo, jenže dost silně odradí ta cena. Jako za hru, jo, která není jako 3Ačková, je v betě a vlastně, chápete, dát prostě 12 stovek za tu nejnižší edici ještě k tomu, protože ta nejvyšší stojí 7,5 tisíce, tak mi to přijde prostě takový jakoby nefér trošku. Jsem trošku zklamanej, jakožto Tarkov hráč, tak jsem tímhletím malinko zklamanej. Nevím, jak to cítíte vy, jestli to cítíte třeba podobně, ale mě to trošku mrzí. Jo, jako říkám si, jako proč? Jo, prostě je to přebůstěný, ten ref celkově je přebůstěný, abyste hráli tu arénu, dostanete free weekend, jo, hážou tam jednu novou lokaci za druhou, já chápu, že ty mapy jsou malý, že se to tvoří rychleji a tak dále. Já tomu rozumím. A Battle Pass, jako já bych třeba taky chtěl Battle Pass v Tarkovu. Já nevím, jestli jako nad tím přemýšlí tak, že vlastně my nemůžeme přidat Battle Pass do Tarkovu, protože lidi by byli zase nasraný, protože zaplatili za hru a ty by ještě museli platit měsíčně a byl by nasraný. A nebo nad tím přemýšlí tak, že vlastně jediný, kde můžou jakoby nejvíc užitkovat ten Battle Pass, tak je vlastně v aréně. Jako
nevím, zkuste se nad tím zamyslet, řekněte mi, já nevím, jako trošku mi to mrzí, jo, ocenil bych ten Battle Pass jako spíš první jako v Tarkovu, jo, vzhledem k tomu, že tu hru jako dělají takovou dobu, vlastně ta hra dala vlastně celkově vůbec nějaký jako, nevím, přijde mi to prostě divný mi to přijde, nefér podle mě, ale jako na věci to samozřejmě nic nemění, jo, Battle Pass tam bude a my ho nemáme, jo, ale prostě je to nefér, no. A pak je to nejdůležitější, což je 16.016. A s tím samozřejmě tady z toho roadmapu jsme se dozvěděli, že nejspíš ke konci roku release nebude, protože je tady 0.16 a kdyby byl release, tak by to bylo podle mě 1.00. Ale ohledně tohohle zase takový zklamanej nejsem, protože hra i přestože je v betě, tak je furt jakoby v podstatě už brana jako full releaseová. Jediným s tím rozdílem, že to jmenuje furt beta, no, jo, takže jako OK. Tak, new high-end content, jo, další prostě úplně mega nacusaný content, na to jsem zvědavý, new high content, protože tenhle ten vibe byl celkově hodně slabý. Já nejspíš natočím ještě nějaký video zvlášť o tomhletom, protože jakoby napsat new high-end content, tak tenhle ten vibe, jo, kde přidali prostě doslova dvě věci, tak byl strašně, ale opravdu strašně slabý. Oproti tomu, když vidím ty peče na tu arénu, co se nám všechno prostě dává, přidává a tak dále. Já chápu, že ta arena je v hrozném stavu a potřebují jakoby improvnout, ale je to prostě divný, je to divný, hej. Jo, prostě tady už jsme koupili a tady ještě můžeme, ještě Battle Passík, jo. Nějaký quality of life improvements, zase vylepšení života. Technické vylepšení, to je jasný, to je každým vipem vlastně furt to samý. Nové zbraně, zase jsem opět zvědavý, jaký nový zbraně budou. Sound engine improvements, zase zvuky, tady můžete vidět, sound engine improvements, pohoda. Game client performance, zase můžete game client performance, to se prostě nemění, to jsou jakoby furt stálý věci, oni to furt vylepšujou, každý vibe. Vám jako hráčům to přijde prostě, že to je čím dál tím horší, ale prostě pracují na tom, myslím si, že zatím ta hra jde docela v pohodě. Expansion to interactive location mechanics. Jo, už vím. Expanze na interagování, prostě abyste mohli skrze mapy postupovat, tak bude expanze na to. To znamená, že to nejspíše zahrnou do samotné hry. To, co máte teďka jako maraton event, tak tentokrát to budete mít jako v samotné hře. To znamená, že přidají nějaké lokace na transfer, transit, jo, a tyhle ty věci. A bude to nejspíš dělat jakoby skrze vlastně přímo tu hru jako samotnou, protože to říkali, že to takhle udělají. Myslím si, že není správně rozdělovat hráče na to, jestli jdou maraton, anebo jdou hrát normální hru, protože ve výsledku to vypadalo tak, že stejně po dvou mapách vlastně jste měli mixlí hráče. Jo, už tam nebyli jenom čistě maratonci, už tam byly prostě mixy. Tak a jako poslední winter weather season, to znamená zimní sezóna počasí, co se tohle celkově týče. Takže tohoto je zimní vibe, nebo lednovej, říkajte tomu jak chcete, vyjde to nejspíše prostě jako vždycky na konci prosince, začátkem ledna bude prostě celkově vibe zase vymazání. Pokud vlastníte PvE, tam nic, tam pojde. Jo, takže tady to, na toho mám asi však udělám video nějaký samostatně na ten maraton. Hodně lidí se na to celkem ptá, jak to má jako udělat a tohle, takže asi vám udělám ještě na to nějaký samostatný video. A jinak, tohle to bylo z novinek celkově všechno, OK. Pokud máte nějaký dotazy nebo doplňující otázky, klidně nebojte se napsat do komentářů, zeptejte se. Mě by spíš zajímalo, jestli vidíte taky trošičku nadržování aréně oproti Tarkovu, nebo to vidím zase jenom já. A pak pár mých kamarádů, třeba ty, Pavle, ha? Aspoň si otestuj, jestli koukáš na videa, vole, ha? A já vám děkuju za to, že jste dokoukali video až sem, doufám, že vám to pomohlo, máte aspoň nějaký přehled o novinkách a tak dále, budu rád, když mě budete sledovat třeba na Instagramu, případně přijdete na streamu jak tady na YouTube, tak i na Twitchi, tak stačí dát odběr, případně zvoneček, aby vám už nic neuniklo, já se budu těšit zase u dalšího videa a díky moc, čekobelo, zdar.